Je to moje první setkání se Shakespearem od školy, takže jsem zvědavá a těším se na Bondverse. A ve škole jsme hráli Romeo a Julii, jsme hráli Julii a slyšeli našeho Romeo. Hamletovi hraju královnu Gertrudu, což je matka Hamleta, manželka jeho otce, který byl zavražděn, a nová královna, manželka krále Klaudie, což je vlastně strýc Hamleta.